Ahoj, vítám vás u podcastu Hudební lekce Saxofon lehce. Moje jméno je Irma Marič a jsem lektorkou v hudebním ateliéru s názvem Hudební lekce. Ateliér založila saxofonistka a klarinetistka Lucka Dittrichová, se kterou bychom vám rádi skrze tento podcast představili saxofon našima očima a očima našich hostů. Poslouchat nás můžete na Spotify a dalších oblíbených platformách. Příjemný poslech. Ahoj všichni, vítám vás u další epizody letního rozehrávacího speciálu a dneska bude díl obzvláště zajímavý pro klarinetisty, protože je tu se mnou lektor hudebních lekcí Matěj Hřib a ten vám řekne a asi i předvede svoje tipy a triky na to, jak se rozehrávat na klarinet. Ahoj Matěj. Ahoj Emo, moc děkuji za pozvání. Tak já bych to uvedl nejdřív kouskem teorie, vlastně proč to vůbec dělám, co budu dělat a pak vám to vždycky předvedu. Za mě vlastně nejzásadnější a nejzajímavější na klarinetu je vlastně to, že přefukuje do takzvaný druhý alikvóty, neboli že když přefouknu klarinet, tak nepřefouknu oktávu CC, ale jdu do duodecim, takže oktáva plus ještě kvinta, takže se vlastně dostanu už na G2. Což ten klarinet dělá, tak má tak díky tomu tak specifický zvuk, zároveň díky tomu má obrovský rozsah, největší z dechových nástrojů. Ale co to vlastně způsobuje za problém je to, že ty jednotlivý rejstříky jsou vlastně od sebe už jakoby poměrně dost daleko a vlastně co je pro mě jakoby těžký je uchovat nějakou jednotnou barvu toho vlastně celého nástroje. Takže vlastně za mě rozehrání, s čím začínám, je to, že vlastně se nějak pokouším tyhle dva, respektive tři rejstříky nějakým způsobem spojit. Dělám to tak, že se rozehrává vlastně dlouhé tóny, které, jak možná z mých hodiny znáte, hraju dynamice takové, že se snažím začít úplně co největší pianissimo vlastně od někud skoro, dojít do úplně největšího forte a z toho se vlastně potom vrátit zpátky. Takže tím já začnu úplně na nejnižším tónu, na malém E. Tohle zahraju a potom vlastně pokračuju po půl tónech nahoru, ale vlastně, jakoby, abych právě spojil ty rejstříky, tak vlastně každý druhý tón přefukuju. Což vlastně bude znít trochu jakoby chaoticky, ale víceméně jako hraju na tom nástroji půl tóny, jak je znáte nad sebou, akorát každý druhý z nich přefuku, takže budu hrát malé E, potom C2, takže přefouknuté malé F, potom malé Fis, potom D2 a tak dál. Já jsem jenom chtěla říct, že si myslím, že saxofonisti, a občas to i říkám svým studentům, že mají v tomhle mnohem jednodušší život vlastně, jak ten saxofon přefukuje o oktávu, tak je to vlastně mnohem jednodušší i na pochopení, i na zahrání, takže to máte docela těžší na ten klarinet, ne? Je to tak a vlastně i to je důvod, proč vlastně klarinet je jako jediný, jestli jako třeba z klasických nástrojů v orchestru jsou vlastně jako, že
běžně se chodí do klasiku s dvouma nástrojema, jeden je in A, druhý in B, který je vlastně právě přesně ten jako půl ton vedle, aby nějaký jako složitý stupnice, který najdou na ten klarinet, by byly těžký, právě protože tam je ještě ta jako kvinta, co se musí vyplnit jako navíc právě maličkovýma hmatama, tak aby to nebylo tak hrozně těžký. Což vlastně s dnešní technikou toho, jako jak jsou ty klarinety stavený, už jakoby pořád je to těžký, ale ne tak hrozně moc, ale historicky vlastně teda dával jsem si mít jako dva nástroje vedle sebe, poněž vlastně kvůli tomuhle vlastně konstrukčnímu jako problému. Jo, takže vlastně takhle se zahrudlový tóny, klidně i déle, pokusím se jako co nejvíc si spojit ty rejstříky, což je, že se hodně soustředím vlastně na to, jak se cítím v krku, jak jakoby vydechu, zároveň hrozně, co je skoro nejdůležitější, rozehrávám uši, že nerozehrávám vlastně jakoby nástroj a tělo, nebo samozřejmě taky, ale zároveň s tím rozehrávám nebo nějak rozposlouchávám uši, aby začím vnímat vlastně co nejmenší niance toho tónu a té barvy toho tónu, aby mi to vlastně nedělalo tu kontrolu, jestli se mi to líbí nebo nelíbí. A to vlastně mi přijde, že se na to často jako zapomíná, že to jako hraní vlastně minimálně z mýho pohledu třeba i z poloviny klidně, je vlastně tato jako nějaká jako reflexe. Já se zároveň musím pořád vnímat a při tom rozehrání stejně tak se musím jako už rozposlouchat a jako rozvnímat, aby při tom hraní potom byl jako aktivnější i v tomhle směru. A takže to je jedna věc, a pak ještě co to vlastně, jakoby, proč mám rád tyhle jako dlouhý tóny, ještě s tou jakoby, dynamikou, tak vlastně co to dále rozehrává je samozřejmě nátisk, který vlastně tím, že tam jsou ty velké dynamické rozdíly, tak vlastně o to víc ho vlastně probudíte v tom, že se vám jako musí ozvat to krásné piano úplně jako z ničeho, a naopak pak dojít do toho největšího forte, ale aby přesně ty uši furt jakoby, kontrolovali, jestli je to hezké nebo ne, a pak se zase jako vrátit zpátky. Plus to ještě vlastně pomáhá nějak jako aktivovat dech, kdy vlastně právě ty jako dynamiky jsou vlastně výsledkem nějaký jako pečlivý koordinace dechu, která vlastně tímhle se mi taky hned už jako nějak jako zapojí a probudí. A používáš tady k tomu někdy třeba ladičku? Nebo vyloženě se taky snažíš těmi ušima? Vlastně dělám to asi od té doby, co jsem nějak na konzervatoři a určitě jako by pár prvních měsíců, možná i jsem to hrál jako s ladičkou a určitě doporučuji s ladičkou to hrát. Ale přesně jako ideálně už jakoby zase tam jako nepřenechat ty ušitý ladičce, ale jenom to mít jako pomocníka pro mě, abych jakoby si nevyk, jak ty tóny znějí, když laděj, a aby to uši, jako ty uši měly jakoby sami v sobě a nemusel tu ladičku mít. Další vlastně krok v mém rozhrání, což vlastně skoro z mě už je jakoby poslední krok, který je zase jakoby taky poměrně složitý, je, že vlastně hraju nějaké, řekněme, jako akordy, nebo ještě se tomu taky říká někde jako vokalízy, což je přijatý vlastně jako z nějaké jako pěvecké techniky. Vlastně je to ten stejný princip toho, že já nějak jako chci rozehrát jakoby ty alikvotní tóny a něco s tím jako dělat. Tomu hodně doporučuji takovou knížku od Alessandra Carbonareho, což je vlastně žijící italský klarinetista, který vlastně má přímo se jmenuje něco jako technika tónu, nebo vlastně jako, že celý to jakoby jenom sešit na to, ne na cvičení jako techniky jako prostora, ale na cvičení vlastně jako kvality tónu. A tam vlastně prvních několik stránek má právě tyhle ty vokalisty, jsou takové jako rozložené akordy. Jdu hrát taky po poltónech nebo po tónech, prostě jako jednotlivé stupnice, takže od E, od F, od G a takhle jdu nahoru. A s tím, že já teda jsem si nějak jakoby zvyknul zpaměti hrát jako jednu z nich, kterou vám taky předadu, ale víceméně to je jakoby rozložený kvintakord s přidaným sedmým stupněm, ale můžete hrát klidně úplně obyčejný kvintakord nebo vlastně cokoliv chcete, jde hlavně vlastně o to, nějak jakoby zas propojit ty rejstříky a nějak je dát jako dohromady. Pro pokročilejší studenty určitě doporučuji, že třeba u toho Carbonareho všechno jde přes dvě oktávy minimálně. Takže a to hraju, že to zahraju nejdřív legato. Co tím dozahrávám je, zase nějak spojuju barvu toho nástroje přes celý ten rozsah. Do toho si trošku vlastně rozhýbu prsty, které vlastně doteď moc nic nedělali. A vlastně tím, že hraju ještě ty akordy, tak tím si vlastně trochu musím jako uvědomit vlastně, kam to jde, co to je za akord, co se tam děje a tak dál. A pak vlastně na tom chci ještě rozehrát jazyk, který ale vlastně mám trošku s ním jakoby problémy, že jakoby, že mi to často začne kazit ten nátisk, takže to dělám postupně, že hraju legato, kterou po dvou legato, každý druhý tón nasazuju a pak až třetí krok vlastně nasazuju každý tón. Takže teď jsem zahrál legato a teď jdu hrát po dvou tónech legato. A když se mi už tohle to líbí, zase hlavně kontrolují uši, tak to jdu hrát všechno nasazovaně a s tím, že teda
ani tady se úplně nestačím o nějaké jako ostré staccato, ale více mi jako hezké, jako nasazené dlouhé tóny. A vlastně co taky kontroluje nějaká jako opora dechu, která to vlastně po všechny ty tři verze musí být stejná. Takže teď to zahraju nasazovaně a pak zahraju ještě několik od dalších tónů, vlastně jak to hraju hned za sebou. Tohle vlastně, když udělám fakt celé, tak už mi to klidně dá třeba na 10-15 minut vlastně jako zahrání. Pak většinou už vlastně jdu hrát jako další věci. Občas třeba, když přesně bych hrál nějakou věc, ve které je třeba jako ostré, rychle staccato, tak ještě třeba rozehraju jazyk třeba na jednom tónu, jenom prostě, že se jako zahraju. Přizpůsobuješ tomu, co třeba hraješ za přednesovou skladbu, když tam je třeba staccato, tak přidáš do rozehrání staccato, soustředíš se vždycky jakoby na tu jednu věc a tu se snažíš nějak zařadit i do těch rozehrávky. Jo, je to tak, ale s tím, že vlastně pro mě nějaký ten jako úplný základ je nějaká takový kvalita toho tónu a nějaký to jako sjednocení té barvy toho nástroje, který vlastně myslím, že tam musí být po každý. A pak přesně, když vím, že třeba mám nějakou technicky náročnou pasáž třeba jakoby prstama, tak třeba si zahraju nějaký jako rychlý stupnice vlastně jenom prstama nebo vlastně jazykem nebo jakoby tyhle věci. Ale pořád je pro mě asi nějaká ta jako nejzákladnější věc, co na tom rozehraní chci udělat, je vlastně najít si tu kvalitu toho tónu. Jo, takže kvalita tónu, dech a potom vlastně ty uši. Jo, ty uši vlastně taky považuji za hrozně důležitý. Kvalita tónu, dech, pak už i ten jako vlastně nátisk jako tý pusy, který si myslím, že právě skvěle se rozehraje na těch dlouhých tónech s tím pianem a fortem. Pak vlastně ten jakoby jazyk taky, ale vlastně spíš ho chci rozehrát na nějaký ten jako standardní stav toho, že to jsou jako hezký nasazovaný tóny, než že řeším hned nějaký za mě jako extrémní pozici toho, že je to nějaký jako ostrý staccato. Tak jo, máš ještě nějaký tip, který bych mohl dát studentům? Že vás to musí pořád bavit. A což si myslím, že vlastně tomu dost pomůžou ty uši. Často, když jsou nějaký, jako přesně nějaký takové nudný věci, že hrajou dlouhý tóny, takže samozřejmě je to jako nudný to hrát jako v něčem. Nudný, ale nutný. Ale zároveň si myslím, že jakmile přesně tam dáte těch 50% těch uší a začnete tam vnímat ty jakoby jemný rozdíly a nějak se jakoby fakt jakoby si řeknete, jo, to je teď ta věc, co jako poslouchám a neočekáváte, že tam bude nic jiného, tak si myslím, že to jako v něčem stane mnohem zajímavější, než když vlastně hrajete jenom jakoby pro někoho, kdo to jako neposlouchá. Vy jste ten člověk, co to poslouchá. Tak jo, tak moc děkuju, Matěj. Doufám, že si poradil našim klarinetistům a že se inspirují tvými tipy a budeme se zase těšit příště. Mějte se hezky, ahoj. Taky moc děkuju, mějte se hezky, ahoj.